vás poprosil, kdybyste mohli povstal. Budeme prosit Pána Boha o zmocnění pro Dana, ale také pro každého z nás, abychom byli vnímaví na jeho hlas. Pane, díky moc i za tuhle příležitost. Díky za to, že si chceš použít a že jsi připraven použít Dana k oslovení každého z nás. Tak Pane, prosím, aby si ho zmocnil svým duchem, ale aby si zmocnil svým duchem každého z nás. Abychom byli otevřeni slyšet tvůj hlas, abychom byli připraveni hledat tvoji vůli pro každého z nás, ale také, abychom byli připraveni možná přemýšlet nad tvojí vůli pro nás jako kolektiv, jako společenství. A tak, Pane, ještě jednou díky za Dana a prosím, aby si ho zmocnili teď ke slovu. Amen. Děkuji za tu modlitbu. Jsme se trochu pod tlakem, že si to řadě, ale trvají. Přátelé, máme téma. Víte, někdo, jak máme téma tohle víkendu? Sluha dvou pánů. Sluha dvou pánů. Já jsem se zaradoval, když jsem zjistil, že o tomhle bude dnešní víkend. Pak jsem se zděsil, když jsem zjistil, že o tom mám mluvit. Protože to samo o sobě je dost osobní téma. Kdo z vás si myslí, budu hlasovat, že tohle téma je pro dnešní víkend pro naši mládež relevantní, ať vedne ruku. Jsem rád, že si Vítě zvedl ruku, páč to vede. A jsem rád, že mi nelhal, protože jsem se ptal, jak jste na to došli na to téma, a říkal, že se minimálně asi nějakým způsobem dotazovali našich vedoucích mládeží, co a jak nějakým z toho vykrystalizovalo. Ještě jedna anketka. Kdo z vás si myslí, že tohle téma sluha dvou pánů se týká jeho samotného? OK. Tak to by možná měl se říct. Když jsem se připravoval na tohle setkání, tak já mám takový proces při připravování kázání, že nejdříve se to kázání připravuju v hlavě. Obvykle si nenapíšu poznámky dříve než v pátek, ale jakoby ne o týden dřív. Ale není to jakoby z ničeho nic, ale protože si to jako projíždím si to v té hlavě a nějak mi jako to kázání tou hlavou jde a promýšlím to třeba dny, týdny a pak se to vysype do toho, do těch poznámek. A uvažoval jsem nad dvěma pány. Když jsem viděl ten název, tak mě napadl hned jeden text, který jsem tak připomněl, úplně se mi rozsvítil přede mnou, který říká Eliáš nahoře Karmel. Pamatujete si ten příběh, že jo, z dětské sobotní školky skoro každý z nás byl. Největší sranda je to, jak spadne oheň z nebe, ale o tom to dneska až tolik nebude. Tam říká Eliáš Izraeli, jak dlouho budete kulhat na dvě strany. A tak jsem si říkal, OK, to mi zní jako téma tohle víkendu. A když jsem přemýšlel nad tím kázáním a nad tím tématem, tak jsem uvažoval nad svým vlastním životem. Když jsem ještě kdysi dávno byl na základce, na střední, možná ve věku mládežníků, které vedeme, anebo ve věku, ve kterém jsme my sami a dneska tady sedíme v roli vedoucích. A uvažoval jsem o mojem kulhání na obě strany. A nebylo toho málo. Popravdě jsem si potom říkal, jestli jsem šel jako víc normálně, anebo kulhal. Protože jsem zase kulhal jako nějaký takový jakože krpíček a nějak jsem se prostě chtěl prokulhat tím životem, protože člověk na jednu stranu jako věděl, že Bůh je, a na druhou stranu tak jakože si všiml, že i svět existuje, že? A že by rád fungoval v obojím. Taková schizofrenie, protože fakt když jednou kulhal na pravou, druhou na levo. Uvažoval jsem nad tím, jak jsem fungoval ve škole, jak jsem ve sboru
prostě byl za to slušného a ve škole teda se celkem taky, ale nechtěl jsem ani někdo ví, že do toho zboru vůbec chodím a chtěl jsem zapadnout. Vzpomněl jsem si na to, jak jsem miloval sport, fotbal, jak to pro mě bylo bohem. Jednu dobu jsem usínal a vstával s myšlenkami na fotbal, jo, úplně jako, že mimo. Prostě. A strašně jsem chtěl být fotbalistou a nejvíc mě štvalo, že mi vlastně Pán Bůh v tom brání nějakým způsobem. A zase člověk jako kůlhal na obě strany, protože prostě chtěl si hrát, tak aspoň hrál, jak mohl, a prostě to sobotu teda dokůlhal do sboru a tak. Vzpomínám si, jak jsem byl závislý na počítačových hrách, jak jsem hrával do, nevím, kolik bylo ráno, jo. A jak mě to nějakým způsobem naplňovalo, protože člověk se z té reality, která byla omezená tou jeho vírou, se dostal do nějakého třeba virtuálního světa, kde mohl zažít nějaký úspěch, něco, co ho jako povzbuzovalo. Možná nějací kluci ví, o čem mluvím, nebo holky, nevím. Emancipujeme se tady, takže to možná bude jako pade na pade. Ale člověk strašně moc kulhal a to kulhání bylo i zase správně stěry. Potom jsem prožil obrácení a najednou byl člověk nadšený a prostě vyznával Bohu a říkal, pane, chci jít za tebou. A potom přišla, když to bylo na střední, tak prostě vztahy, a teďka člověk řeší vztahy, a teďka prostě zase kulhá. To je prostě, fakt mi přijde někdy, že jsme dost postižení lidi. Já jsem chodil na ortopedii od mala, protože jednu nohu jsem měl asi odsetíťák kratší, což mi nebránilo v překvapení doktora, abych hrál ten fotbal. A zatím mi to nebrání doteď, ale jako bychom byli takový paralyzovaní a takový... Není to vlastně diagnoza vyrůstat jako malý adventista? Protože skoro bych těžko hledal člověka, nebo neznám takového člověka, možná se znám, to je víkend, bude dlouhý, který nekulhal na obě strany. A Eliáš se na té hoře Karmel neptá, proč kulháte, neptá se, jestli vás to baví, neptá se, jak dlouho nebo kam chcete dokulhat. Neptá se na naše pocity, ale ptá se vlastně na jednu důležitou věc, jak dlouho vás to ještě bude bavit. Což je celkem dobrá otázka. Baví tě to? Takový je život. Není lepší třeba jako chodit normálně, že pozdraví člověk. Tak jako. Je to nějaký sport. Jednoduchá otázka, jak dlouho ještě tam chceš fungovat. A to není otázka, která nás chce odsoudit, ani vlastně posoudit, jenom nám chce dát možnost si odpovědět sám. Když se otvírají ty diáře, možná si můžete otevřít diáře, až se tam dá, jako dokdy. A jak dlouho chceš kulhat na obě strany? Baví tě to? Trošku k tomu příběhu. V té době vládl v Izraeli král Achab. Nevím, jestli to znáte z Věrných přátel. Kdo vyrůstal na Věrných přátelích, byl starší generace trošku tady. Jasně, kdo se přihlásil. Ale i mladší vesníky. Miloval jsem Věrné přátelé. Pamatuju si Achab a pamatuju si Jezabel. I ten oheň z nebe. Všecko. A vím, že Jezabel nebyla úplně v pohodě. Protože víte, co ona dělala? Ona vlastně začala ten národ, aby kulhal. A dělala to programově, protože byla dcera fenického krále, nevím, jak se jmenoval, ale vím, že měl ve jménu slovo Bál, což trošku naznačovalo, že jako měl asi rád Bála. A on byl prý zároveň i kněz král. No a ona byla dobře vychovaná svým otcem, a tak dělala misi v Jeruzalémě, ne, ale v Samaří, v Severním království. Tam dělala misi pro Bála, do toho přimíchala trochu Aštarty a bylo to moc pěkné. Akorát to neplodilo zdravé jedince, ale kulhající. A já jsem se díval na jednu přednášku, to mě zaujalo. Jedna přednáška, která s tím vůbec nesouvisela, tady s tímhletím zamýšlením, ale
Izraeli se našel nápis, který napsal jeden bohatý člověk, který se jmenuje Uriáš, to už samo o sobě má Jah ve jméně, to znamená, že slouží Hospodinu, Bohu. A on napsal, tenhle ten člověk z Izraele, Uriáhu bohatý napsal toto: požehnaný je Uriáhu skrze JHWH, to je skrze Hospodina, z jeho trápení ho zachránil skrze Ašeru. Teď si jako říkáte, jako co má společného. Zachránil ho Bůh, Hospodin, skrze Ašeru. To je asi, jak kdybyste řekli, nevím, zachránil mě Bůh skrze Mohameda. Díky Bože. Amen. Jo? Jo, prostě úplně jakoby dohromady v tom Izraeli se stalo to, že dohromady se dalo dokupy, co bylo Boží, s tím, co s Bohem mělo nic společného, ale on si to ještě napíše někde na zeď, nebo na co to mělo napsané. Každopádně to bylo napsané tak dobře, aby to našli o pár tisíc let později. A takhle ten národ fungoval, kvůli tomu nakonec dopadlo, jak dopadlo, to víme, ale někoho to strašně trápilo, a to byl Eliáš. Eliáš přiběhl víceméně od někud z Gileádu, přiběhl k Achabovi a říká mu: kvůli tomu, co tady děláte, kvůli tomu, že vedete a mrzačíte Izrael, aby jenom kulhal a odcházel od Boha, tak nebude 3,5 roku pršet. Tak ahoj. A odešel. K tomu Bálovi a k té Ašeře. Píš, můžete najít na Wikipedii třeba k Bálovi tohle. Velmi rozšířený, tvrdě kritizovaný Bálův kult v Bibli. Byl známý mimo jiné kultickou prostitucí. Bálův kult, nazývaný také kult plodnosti, se vyznačoval sexuálními orgiemi, které byly formou bohoslužby. Krása. V každé Bálově svatyni byla kněžka, prostitutka, která lákala k bohoslužbě formou sexu. Sakrální prostituce měla takzvanou napodobivou magii, zajistující plodnost a úrodu. To je vlastně podobné naše bohoslužba, že to se dá dohromady. A potom Ašera se objevuje taky v Biblii. A to jak v souvislosti s bohoslužbou, buď jako posvátný kůl, sloup či strom, nebo jako bohyně spojovaná s Bálem. Tyhle pasáže pravděpodobně odkazují na zvlášť upravený strom, zasvěcený této bohyně. Oni tam měli různé takové háje, hledali takové ty zelené stromy, to byly ty věčně zelené háje, protože to bylo symbolem plodnosti. Oni nikdy neopadaly, furt zelené, to na Blízkém východě není úplně jako samozřejmost, že? Takže to bylo to, co hledali, tomu sloužili. A teď nějak spojili s Bohem, někdy více, někdy méně, záleží, jak byl ten král odpadlý. A Eliáš se na to už nemůže dívat, co tam všechno provádějí. A tak řekne: Bože, prosím tě, něco udělej. Bůh mu řekne: běž, vyřiď message Achabovi, že nebude pršet 3,5 roku. Odejde, a co byste čekali, když už rok v kuse neprší? Takže se to asi doplní až do konce, když ten zázrak, vlastně negativní zázrak, ale zázrak se už úplně tak dlouho. Že to asi třeba 1,5 roku bude trvat, že? Takže se lépe připravíš? Myslíte, že jsi pochopili, že to je fakt problém, co dělají? Je nějak rok ti hlavu? Člověk by čekal, že když se nám stane něco špatného v životě, z toho našeho kulhání, takže se zastavíme a řeknu: tyjo, pane, fakt, že to nemá moc perspektivu. Odpusť mi to, prosím. Ale víte, co udělali oni? Oni to nebrali jako ukázku toho, že Bál je úplně neschopný, že prostě uctívají někoho, kdo není Bohem, ale oni brali za problém toho Eliáše, protože oni si to vyložili tak, že Eliáš proklel ten národ, takže když ho chytnou, tak se to vyřeší. To si přijde úplně geniální. Nenáviděli Eliáše tak moc, že ho hledali všude možně, a dokonce král Achab dělal diplomatické cesty po okolních státech a donutil všechny krále kolem přísahat, že u nich není Eliáš.
místo aby řešil, že nemá vodu, tak to řešil tímhle. A když se ani tohle to nedařilo, protože jak známe z dobrých věrných přátel, toho krásného potoku Karit, pán Bůh schovával a krmil skrz havrany. Když se ani tohle nedařilo, tak milá Jezábel se rozhodla pomstit Eliášovi tak, že začala pobíjet všechny boží proroky. Protože samozřejmě to je ten problém, že? Začala pobíjet boží proroky, až se našel jeden člověk, který jich 50 a 50 do dvou jeskyň schoval. A tím pádem nezabila všechny. Tak přátelé, tak se řeší sucho, které když neprší 3,5 roku. Zkusíte zabít všechno, co má společného s Hospodinem. A říkám si, takový úlet, to v našich životech ani se neexistuje, že? Jako to většinu žádný jenom ti hloupí lidé v Bibli. Ale zkoušel jsem to aplikovat, jestli se někdy nesnažíme ignorovat to, co nám Pán Bůh chce říct. Že tak se to kulháme tím světem. Přijde člověk od Boha a řekne, není úplně zdravé kulhat na obě strany celý život. A my řekneme, asi tě zabiju. Jo? Jako dotkl se z mých pocitů. Mně se to vůbec nelíbí. Tak tě asi sundám. Ale víte co? Ono se to fakt děje. Já jako kazatel to znám, jo? Ale jenom vyprávění samozřejmě. Zatím jsem ještě nezažil jako takovou vyloženě takovou pozici. Člověk se modlí, aby byl připravený, až se to stane. A hledá už, který potok by to mohl být, kde se může schovat. Ale proč tohle jednáme? V čem nám to pomůže vůbec? V čem to pomůže našim mládežím? Ono překvapivě 3,5 roku nepršilo. Vy víte, že pokud 3,5 roku neprší, tak je to hodně dlouhá doba na to, aby něco vzrostlo. A ta zem byla úplně vyprahlá. To jste byli jak jinde v peci. A po těch 3,5 letech se vydá Achab s tím svým věrným správcem domu, který ukryl ty proroky, ale Achab to naštěstí nevěděl. Se vydali prozkoumat královskou zemi, jestli náhodou nikde není nějaký pramen. Už nevím, jestli by měl vytrysknout za 3,5 roku, ale prostě, když se zoufali, tak zkoušíte, jo? A on šel osobně, protože už to nechtěl nikomu svěřit, tak prostě šel osobně Achab, osobně ten jeho obadiáč. A procházeli zemi, protože měli hlad a protože měli žízeň. Víte o tom, že když kulháme na obě strany, tak máme fakt sucho v životě. Sucho v ústech, hlad a živoříme. Protože když kulháme na obě strany, tak si neužijeme ani jedno. Ale když kulháme až moc, tak Bůh někdy ze svojí milosti řekne a dost. A dá nám prožít 3,5 roku sucha. Ne proto, aby nás vytrestal a aby nám ukázal, že teda já mám tu moc, ti udělat peklo v životě, ale aby nám to dal příležitost se s ním smířit. A jít sám k sobě. No a oni šli něco hledat, aby mohli se napít, aby se mohli najíst. Proroka nenašli, Hospodina nehledali. Hospodina mu nedala 3,5 roku, nehledali ho. A mně to někdy tak připadá, že když máme to sucho v našich životech, tak se snažíme chodit po tomhle světě a nacházet aspoň něco, co by nás mohlo trochu povlažit. Kde bychom mohli aspoň trošku se dát dokupy. Aspoň si líznout trošku vody. Přitom řešení je úplně jednoduchý. Ale většinou ty jednoduché řešení nestojí za to, protože máme to složitý. Přijde Eliáš, potká toho Obadiáše, řekne mu, že se chce setkat s Achabem, potom se setká s Achabem. Kde budu rozbírat celý ten příběh, protože by to bylo na další čas, než máme k dispozici. A teďka, co byste čekali od Achaba?
tři a půl roku neprší. Je to důsledek toho, jak vede tu zemi. Má za to zodpovědnost. Chce zabít Eliáše, asi za tři a půl roku ho to přešlo, nebo nevím, ona to nemá už, tak ani toho Eliáše nezabije, že ho potká. A jenom ho pozdraví. To je v 1. královské 18. kapitole 17. verš. A tam je řečeno, i stalo se, když uviděl Achab Eliáše, Achab se ho zeptal. A hádejte, co se ho zeptal. On se ho nezeptal, kdy bude pršet. On se ho nezeptal, co mám udělat. Proč se to stalo? Ale on se ho zeptá, jsi to ty, kdo přivádí zkázu na Izrael. Takže Achab se svojí ženou zmrzačili celý národ. Tři a půl roku kvůli tomu ještě nemají doslova co pít. Tím pádem ani co jíst. Do toho je vložený ten příběh, kde do té Sarepty Eliáš, jak se tam zkouší najíst u té vdovy, že? To známe. Že ani nebylo jídlo. A logický závěr Achaba z toho je, jsi to ty, kdo trápí Izrael? Což ty? A někdy můžeme mít tendenci vidět v druhých ten problém našeho života. Jsi to ty, kdo mi tady cucháš pocity? Já si tady žiju svůj život a ty mi tady mluvíš do života. Ty jsi mi řekl, jak to dopadne, nebo že to není dobře. A ty jsi ten špatný. Jsi to ty? Úplně se překrucuje pravda. A ten, kdo je Bohu věrný, je nařčený, že vlastně je zlem. A ten, kdo je zlej a nevěrný, si myslí, že je dobrý. Myslel jsem, že to je otázka dnešní společnosti, ale očividně to fungovalo víc než 2,5 tisíce let nazpět. A Eliáš mu odpověděl, zkázu na Izrael nepřivádím já, ale ty a dům tvého otce, když opouštíte Hospodinovy příkazy a chodíte za Bály. Protože nepřítel není ten, kdo říká pravdu. Kdo touží jít za Hospodinem, ale ten, kdo tvrdí, že Bůh naše hříchy neřeší a že je to jedno, jak žijeme. A že nás vidí zachránit tu přes Ašeru, tu přes Bála, že tam to si můžeme dát dohromady. Že můžeme žít vlastně dohromady svět i Boha, nějak to zkusit dát dokupy a že to je v klidu. A vlastně by se nám žilo skvěle, jenom kdyby tady nebyli ti přeexponovaní Eliášové, co mají furt s tím problém. Kdyby do toho nemluvili, tak jsme to mohli táhnout v klidu dál. A protože Eliáš přišel a řekl nám, že to je špatně, tak kvůli tomu nám neprší, jo? Znáte to sucho? Sucho v našich osobních životech, v rodinách. Možná ve sborech. Dříve tak zelených. Možná v církvi. Možná ve světě, nevím. Možná v našich mládežích. Dříve nás bylo jak hub po dešti, ale není déšť, ale nejsou huby. A já jsem vděčný za to, co říkal i bratr Dobrož, hlavně efektivity. Já vím, že to není kritérium, ale zase úplně si nepamatuju v souladu s tím, co řekl, že by někdy církev, která se drží Hospodina, živořila. Jestli mi rozumíte. Prostě když prší, tak prostě to roste. Déšť to nezabíjí. A my řekneme, kdyby tam nebyli tihle ti lidi, tak se nám to všechno povede. Neříkám, že každý, kdo je nepříjemný, Eliáš, jo? To si jako rozumíme, že stejně jako efektivita není parametrem správnosti, tak ani kritika není parametrem kdejaká toho, že jste od Hospodina. Ale známe to sucho. Znáte to sucho jako vedoucí mládeží, kdy to prostě jako
to nefunguje a máte pořádný sušák. A jste před vyhořením a před vyschnutím. A člověk to dělá, protože třeba není nikdo jiný. Ale nevidí ty ten růst. Moje otázka zní v souladu s tím tématem toho dnešního víkendu. Není to proto, že kulháme obě strany. Není to proto, že Hospodin dovolí, abychom zažili sucho. Abychom si uvědomili některé věci. Mimochodem ve zjevení napsané, že do Božího království nevede nic kulhavého. Zajímavé. Víte, to poselství toho Eliáše je strašně důležité pro nás dneska. V Biblii se mluví o Eliášovi víckrát, i když potom zemřel. Poprvé to byla historická postava, o které dneska mluvíme. Měl problém s Achabem, s Jezábel a tak dále. V národě bylo velké odpadnutí Božím lidu a bylo to vedený jednou odpadlou ženou. A Eliáš volal k pokání. Po druhé, když je v Biblii zmiňovaný Eliáš, tak o něm mluví Ježíš jako o Janu Křtitelovi. A říká, on je ten Eliáš, který měl přijít, jestli to jste schopni přijmout. A co dělal Jan Křtitel? On dělal úplně to samý. Zase národ byl úplně v koncích a volal lidi, přestaňte takhle fungovat. Připravte cestu pánu. Víte, s kým měl problém? Paradoxně s jednou ženou. Takový problém, že hlava Jana Křtitele nezůstala na krku. Protože kritizoval to, co se v tom národě dělo, až od těch nejvyšších pater. My obdivujeme Eliáše, obdivujeme Jana Křtitele a říkáme si, to byli borci, ale zkuste to dneska říct. Teď to říkali oni. To budete nekorektní, netolerantní, rozvraceči, všechno možného. Já neříkám, že to máme chtít být, ale někdy prostě to Boží slovo funguje. A já si říkám, jestli by náhodou Jan Křtitel nezůstal dneska taky bez hlavy. Bez práce možná taky, ale to ještě není asi takový problém. Bez hlavy toho stejně moc neuděláš. Zase odpadla žena, která připraví toho Eliáše Ježíšovi doby o hlavu, protože se nehodí, co říká. A potom se mluví po třetí o Eliášovi v Biblii. Mluví o něm Malachiáš v proroctví a říká, hle, Hospodin skrze Malachiáš a říká, hle, pošlu vám proroka Eliáše dříve, než přijde Hospodinův den, velký a hrozný. To je příchod. On obrátí srdce otců k synu a srdce synu otců, aby nepřišel a nestihl zemi kladbou. A před druhým příchodem je právě ve zjevení prorokován Boží lid, který bude volat k nápravě. Kolektivní Eliáš, celosvětový. Aby připravil cestu Hospodinu po druhé. Zase bude nepohodlný, zase bude divný, zase bude jiný. Zase se to nebude moc lidem líbit. A víte, komu se to nebude líbit? Zase to je ta žena. Často taky nějaká diagnoza? Je tam žena, která se jmenuje Babylona, která by ráda umlčila všechny kritiky. Která taky kriplí to slova, ten Boží lid a křesťanství. A Eliáš, nehledě na to, hlásá Boží poselství. A já věřím, že žijeme před druhým příchodem Pána Ježíše Krista. Po něm určitě ne, minimálně. Takže před ním. A ta výzva je, budeš taky tím Eliášem.
Budeš taky Eliášem, anebo budeš Achabem, protože tam byl ve vůči pozici, a budeš podílet na tom paralyzování druhých, anebo budeš sám paralyzovaný a kulhat na obě strany a budeš si zkoušet teda nějak to přežít. Kým vlastně chceš být? Potom, co si dopovídal Eliáš s Achabem, co jak bude, tak se setkali na Karmelu. A víte co? Nesetkal se jenom Achab, ale Eliáš viděl, že ten národ je tak špatně, že se mají všichni dostavit. Aby to dělali všichni. Každý z nás, abychom tam byli. Kdybych měl málo času a přetahla mě, řekněte. A teďka se měl rozhodnout, kdo je teda Bohem na tom Karmelu. Bálovi proroci, že jo, tam dělali prostě show, zkoušeli se ubodat a podobně, aby si všiml Bál, aby na ně se slal na tu oběť, aby se slal oheň. Nikdo si jich nevšiml, ale až se jim posmíval. Prostě byl to tak jako zajímavý den, po třech a půl letech konečně nějaké zrušo. Vlastně oni, ti Bálovi proroci, a byli to ti Ašeřiny proroci taky, oni byli mezi 450 a 400, prostě strašně moc. Si vemte, že bylo tolik, to je myslím 850, že? A k tomu jeden člověk, Eliáš. A oni tam dělají takové ty šarády a snaží se, aby si jich Bál všimnul, on si jich nevšímá. A na té hoře pronese tuhle otázku ten Eliáš. Tedy Eliáš přistoupil ke všemu lidu a řekl, jak dlouho budete kulhat na dvě strany? 5 minut. Ne jako, že 5 minut kulhat, ale ještě mi dílo. A potom říká, není to jednoduché? Jestliže je Bůh Hospodinem, jděte za ním. A jestliže Bál, jděte za ním. Jako co vás furt nutí? To zkoušet? Na obě strany. Jakoby říkal, mě to moc nedává smysl. Jako tak buď běž doleva, anebo doprava. Proč se to furt snažíš skloubit? Co tě k tomu vede? 3,5 roku ti tady neprší a myslíš, že to funguje? Víte, těchto textů, těchto výzev je v Biblii strašně moc. Josué říká, vyberte si dneska, komu budete sloužit, já a můj dům budeme Hospodinu, ale můžete sloužit, komu chcete. Pán Ježíš říká, žádný sluha nemůže sloužit dvěma pánům. Really? Tak to zkusíme. Říká, neboť jednoho bude nenávidět a druhého milovat. Zkusíme. Apoštol Pavel říká, co má společného spravedlnost nepravosti a jaké společenství je světla s tmou? No, uvidíme, zkusíme. Do Laodicei píše Pán Ježíš Kristus, říká, znám tvé skutky, nejsi studený ani horký. A nedá se to pít. Zkusíme to dohromady. Zkusíme kulhat na obě strany a zkusíme, jak dlouho to půjde a kam dokulháme. Tak se Eliáš ptá nahoře Karmel, jak dlouho to chceš dělat. On neříká, nesmíš. On neříká, já tě nebudu mít rád. Já tě nenávidím. On se jenom ptá, protože miluje Boha a miluje to lidi. Prosím tě, jak dlouho ještě? Mě trápí, co se děje. A potom, co tam ti Bálovi proroci předvedou ten cirkus, tak je úžasný sledovat to, ten kontrast člověka, který žije z Hospodina, který nekulhá. On úplně v klidu přijde, je ticho, vezme 12 kamenů, opraví starý Hospodinův oltář, dá na to tu oběť, nechá to polít, nevím, jestli to je provokace, protože nebyla voda, nevím, kdy ji vzal, jestli to vzal tam někoho z moře, tak tam vylije, 3x to nechá polít. A pak se modlí úplně jednoducho upřímnou modlitbu. A to je vlastně moje modlitba spolu s ním za dnešní víkend, o tenhle víkend.
v té 18. kapitole 1. královské 36 a 37 říká úplně jednoduchou modlitbu. Hospodine Bože Abrahamův, Izákův a Izraelův, když se dnes pozná, že ty jsi Bůh Izraeli a já jsem tvůj otrok a všechny tyto věci jsem učinil podle tvého slova. Když se pozná, že já nejsem ten problém. A ty taky ne. Odpověz mi, Hospodine, odpověz mi, ať tento lid pozná, že ty, Hospodine, jsi Bůh a ty sám obracíš jejich srdce naspět. Pak už to tam vydal. Modlitba nepohodného člověka. Hospodine, prosím, za církev. Každý pozná, naše mládež, my jako vedoucí, že ty jsi Bůh v Izraeli. Že kromě tebe žádný není. Já nedokážu nic s tím udělat sám. To musíš ty. Takhle se nemodlí nenávistný člověk. Takhle se modlí člověk, který miluje Boha celým svým srdcem a blížně jako sebe samého. Chceš být tímhle Eliášem? Jak si odpovíš na jeho otázku, jak dlouho chceš ještě kulhat? Můžeš! Dneska máme právo na všechno. Klidně na kulhání. Zjistil jsem, že mezi prvním a druhým stupněm invalidního důchodu není žádný rozdíl, takže zkuste na třetí. Překvapilo mě to. Ale Bůh říká, jestliže uzavřu nebesa a nebude déšť, což tak trochu se týká tohohle příběhu a možná i našich životů, ale pak se můj lid, který se nazývá mým jménem, pokoří, budou se modlit za moji tvář a odvrátí se od svých zlých cest, hádejte, co? Vyslyším z nebe, odpustím jejich hřích a uzdravím jejich zemi. To tak jednoduché. Moje oči budou otevřené a moje uši pozorné k modlitbě z tohohle místa. Říká to o desítky, možná stovky let dříve. Jsem vděčný za to, že zítra bude tady s tímhle deštěm pokračovat tom. Když se o tom bavili, jsem si říkal, tyjo, nejradši bych si to prohodil, nejradši bych nemluvil tohle, ale zítra. To je mnohem lepší message. Že bude pršet. Že má pršet. Experiment, zkuste něco vypěstovat bez deště a bez zalívání. Já jsem to zkoušel, nefunguje to ani u kaktusu. Tak, ale jako nebylo to úplně na schvál, ale často jsem byl pryč, špatné místo na jižní straně, ještě k tomu. Odešel i kaktus. Ale víte, co mě trápí, že my se to nějak snažíme dělat s našimi mládežníkama. Od neefektivního hospodářského sboru. Ano. Bylo neefektivní, to je pravda. Ale zkusme někdy vidět růst nám svěřené květinky na mládeži, aniž by zapršelo. Zkusme my růst, aniž by pršelo. Bez deště Ducha Svatého se můžeme namáhat a zkoušet jakkoliv efektivní metody, co budeme chtít. A bude z toho v lepším případě handicap. A víte, mě netrápí to, že a už jsem do toho svědkem tolikrát, že si myslíme, že nevadí, že neprší, to je v pohodě, ale musíme mít lepší stage, musíme mít lepší osvětlení a kdybychom měli ještě jako větší decibely, tak pak to pohoste. Tak možná jenom chyběla houba tam. Ale pochopte, já nejsem proti dobré hudbě ani velkému pódiu, ani ničemu, jo. Nedostal jsem rozbadečku, kde prostě se hrál na klávesi bez pedálu. To bylo. Ale přesto člověk rostl. Jenom chci říct, jako, že to není to, co rozhoduje, jestli rostem nebo ne. Duchovně. O tom rozhoduje déšť. Když jsme dneska na horách, jako tehdy oni byli na hoře Karmel.
strašně bych si přál, aby stejně jako oni se vrátili z hory Karmel a měli jasno, aspoň na chvilku teda, v tom, kdo je hospodin a kdo je Baal. Abychom se vraceli tady z Vysalají s tímhle vědomím. Aby se stopil oheň z nebe, který spaluje a propálil nás. Oheň Ducha Svatého. A po něm jdeš. Aby nejdříve vyčistil to, co brání. A potom zalil to, co má vyrůst. A mě strašně trápí, že se vyčerpáváme a vyhoříváme na něčem, co není zalito. A nebudu se ptát, kolik z nás je tady na tom tak, že to prostě fakt dělá jenom, protože to má kdo jiný a možná s tím taky za chvilku sekneme. A nechce se nám a jsme sami ze sebe zklamaní. Nechci se pasovat do role Eliáše, protože minimálně nechodím tak divně oblečený jako on. A nemám na to odvahu. Ale záleží mi na církvi. A když jsem vzpomínal na ty období kulhání a nebylo to jenom střední, no to je vždycky celoživotní boj. Tak jsem si uvědomil, jak jsem jednou říkal, Bože, tak buď to zkusím ve světě, nebo s tebou. Já vím už, to je poslední. Buď to zkusím s tebou, anebo se světem, ale dávám ti první možnost. Dávám ti první šanci, jestli se ukáže, že jsi hospodinem, tak já jdu za tebou. A chci jít naplno. A chci vidět věci, aby se děly, protože když ty žiješ, tak si věci dějou. A jestli to nebude fungovat, tak já jdu do světa. Protože se mě Eliáš zeptal, jak dlouho chceš ještě kulhat. Teď to nemá smysl, že jen krátký čas, pár let. Není škoda z toho polovinu prokulhat. Tak buď pojďme tak, anebo tak. Ať tam hospodin promluví. Je to hodně osobní záležitost každého z nás. Pokud budete mít někoho, s kým se dokážete o tom sdílet, modlit se, využijte na týden, ta víkend, bychom naslouchali Božímu hlasu, hlasu Eliáše, kdo je hospodin, kdo je Baal. Abychom potom s tímhle message mohli přijít do našich mládeží a pomoct jim. Protože to znáte, jak ti mládežníci fungují. Abychom naši mládeži věděli, kdo je hospodin, abychom nemuseli odkulhat, abychom nebyli církev, která se možná dobelhá někam, ale bychom byli církev, která má smysl v tomhle světě. Bychom mohli být církev ne LDNky, ale uzdravující církve. Kde můžou lidi přijít zvenku a ne se taky skriplit jako my, ale být uzdravení. To je mi velkým přáním a těším se na to, co bude pokračovat v tom zítra. Jak se to může stát? Ale déž nemůže přijít bez Karmelu. Jak dlouho? Chceš kulhat na obě strany, je-li hospodin Bohem, služe mu, je-li Baal, služe mu. Amen.